Znáte je, děti? Ovčáci, čtveráci. Pojďte si tu písničku všichni s Okarinou zaspívat. Jdem na to. Ovčáci, čtveráci, vy jste naši víčku, i tu čočovičku vypásli. A jak to hrála? Tak si trochu prosteskla. To je škoda, že jsem tu sama. Kdybych tady měla ještě jinou flétničku, mohli bychom si hrát společně a bylo by nám veselý. Ale jen co to řekla, objevila se babička Chrota, aby jí poradila. Okarino, to je jednoduché, když půjdeš kousek dál, najdeš tam jinou flétničku, která si s tebou jistě ráda zahraje. Ještě ukázala, kudy má jít a zmizela. Okarina šla tam, kam babička Chrota ukázala. A našla tam tuto flétničku. Ještě nikdy jedna druhou neviděli, tak se hned představili. Ahoj, já jsem Okarina, můžu si s tebou hrát? Ahoj, já jsem panova flétna a určitě si s tebou zahraju ráda. A tak si spolu začali hrát. Napře zahrála Okarina, potom pokračovala panova flétna a pak už si obě dvě hráli společně. Hrálo se jim spolu moc dobře. A jak si tak hrají, najednou byla u nich další flétnička. Ahoj, já jsem Zobcová flétna, mohu si také s vámi hrát? Určitě, pojď k nám, řekli ostatní dvě. No tak si s nimi začala hrát i Zobcová flétna. Začala hrát holku modrookou. Pojďte zpívat.